Já bych doporučoval nahodit, nacouvat až k lesu a rozeběhnout se. Hlavně to puste, jo? Když říkal, že to je super. Teď ne? Hele, stoj. To máš úplně skvělý. Já to když se přejdu. Ale až ho vymotáme. Tak jo. Není na to mít dobrý Teď je škoda takového krásného nového padáku, že jo? No tak je moc mladý, jak zestárne trošku. Tě mohli bliknout. Je fakt, že to bylo lepší dát normálně na to, no. Líp se na to koukalo, když nestal z přivázaných padáků, viď? Teďka to jde. Šup tam s tím. No, vidím to. Hlavně to puste, prosím vás, včas. Tak jdem na to! Je tam! Upaluj! Doprava! Ty vole, to je drsňák.